smysl obecný je menší hlodavec. Jeho příbuznou je veverka. Oba totiž patří do stejné čeledi veverkovitých. Na rozdíl od ní je to ale hlodavec zemní. Jaké další druhy hlodavců ještě znáte? Jmenuji mi hlodavce. Hlodavec lesní, hlodavec vodní, čili želva. Tak si můžeš sednout. Nebo taky mohl říct hlodavec dušný, čili sova. Ta scénka mě vždycky pobaví. Ale zpět k syslovi. Je kriticky ohroženým druhem a podléhá celoevropské ochraně. Sisal je původně stepní živočich a dává přednost lokalitám s nízkou trávou. Orientuje se totiž hlavně zrakem a aby měl dobrý výhled, často panáčkuje. Dříve osídloval pastviny a kosené louky. Z důvodu úbytku přirozeného prostředí se dnes často vyskytuje na golfových hřištích a letištích. Abych ho mohl pozorovat, musel jsem se tedy za ním na jedno takové menší letiště vypravit. Sisal je denní zvíře. Žije v koloniích. Jeden z nich vždy drží hlídku a pískavými zvuky upozorňuje ostatní na nebezpečí. Vědci prokázali, že pískot se liší podle druhu nebezpečí. Mezi těmi, kdo je loví, jsou zejména kuny, lasice, lišky, tchoři, toulové kočky nebo káně. Převážnou část jeho potravy tvoří rostliny a zbaští ji úplně celou. Jak její nadzemní části, včetně semen a plodů, tak také kořeny. Rostlinnou stravu si sisal zpestřuje drobným hmyzem, například motýly, brouky, kobylkami a mravenci. Vyhrabávají si až 6 metrů dlouhé chodby zhruba 80 cm pod zemí. Na jejich koncích jsou nory, které jim slouží jako úkryt. Nory na zimní spánek jsou ve větší hloubce. Přes zimu sisal hibernuje a přečkává ji v hlubokém spánku. V jeho průběhu se nebudí. Tu dobu se mu zpomalí dechová i tepová frekvence a velmi se sníží teplota jeho těla. Je to velký spáč. Délka zimního spánku závisí i na vnější teplotě. Trvá tak v období od konce srpna do dubna 6 až 8 měsíců. Po probuzení následuje kromě shánění potravy období páření. V červnu se samici rodí 4 až 8 slepých a holých mláďat. Mnoho jich nepřečká svou první zimu. Sisal si na zimu nevytváří žádné zásoby potravy. Žije ze svého tělesného tuku, který během spánku spotřebovává. Takže hanlivé rčení něco nasyslit, jako něco nahromadit, pro našeho sisla opravdu neplatí. Pro mě je to moc sympatický hlodavec a rozhodně sisel, co nesyslí. Jestli se vám moje videa líbí, dejte si odběr. Přejeme vám zajímavá pozorování,
nesyslete a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!